Vítám vás u hodiny zeměpisu, kterou vás budu provázet. My se v dnešní hodině podíváme na to, jaké státy do toho regionu patří, do regionu severní Evropy, co je pro tyto státy typické a také co společného většina z těch států severní Evropy má. Poněvadž se jedná o takový jeden společný region, kde máme spoustu vlastně podobných znaků a podobných rysů. No a začneme tím, jaké státy patří do regionu severní Evropy. No a teď to uděláme tak, že já jsem si pro každý stát připravil jeden z takových typických symbolů a vy podle toho poznáte, o jaký stát se jedná. Takže pojďme na první stát. A zase poprosím přes mikrofon bez přihlášení jenom zapnout a... Švédsko. Tak, výborně, Švédsko. A zeptám se ještě teďka, ví někdo z vás, podle čeho nebo jak ta zkratka vznikla? Co to znamená to IKEA? Tady u té IKEA je to poměrně zajímavé, protože ta zkratka, to I a K, je zkratka jména a příjmení pána, který IKEA založil, Ingvar Kamprad. A to Ečko a Ačko je název vesnice a název farmy, ve které vyrůstal. No, či celá ta zkratka IKEA je vlastně jméno příjmení zakladatele plus místo, ve kterém se tento pán narodil. No a řekli jste správně, Švédsko je zároveň stát, který v severní Evropě je ten, který je nejrozlehlejší. A je to tedy největší stát severní Evropy, jednak co se týče rozlohy a také co se týče počtu obyvatel. Tím druhým státem, který máme v seznamu států severní Evropy, je tento stát. Dánsko. Super, super, je to Dánsko. Hodina probíhá prostřednictvím Google Meet, ve kterém učitel sdílí předem připravenou prezentaci. V úvodu se jedná o rychlou rozcvičku s cílem určit státy, o kterých bude řeč. No a než se podíváme dále, tak jsme si znovu tedy ještě zopakujeme státy severní Evropy a tentokrát se aspoň u některých z nich pokusíme přiřadit nějakou přezdívku, které ty státy mají. Takže když se zeptám, který stát severní Evropy má přezdívku země fjordů? Norsko. Dobře. A ví někdo z vás, cože je to ten fjord? To je dlouhý úzký ledovcový záliv mimo nalovaný ledovcem. Dobře, super. A ještě se zeptám dále. Je možné nějak logicky propojit fjord s třeba Kauflandem nebo Lidlem podle jednoho produktu? Losos? Přesně tak. Protože v těchto fjordech se často chovají umělé lososy a prakticky drtivá většina lososů, které si kupujeme u nás v těch Kauflandech a Lidlech, tak právě pochází z takových umělých farem, které se potom za chvilku ukážeme, no a které jsou typické právě pro Norsko a fjordy. Takže ještě znovu Norsko, země fjordů. Další přezdívka je Suomi. Finsko, OK. U jakého sportu bychom velmi často na dresech viděli napsáno Suomi? Hokej, skvěle. Florbal. Ano, hokej nebo florbal. Takže Suomi, Finsko. Žáci si hravou formou zafixují, které země patří mezi státy severní Evropy a učitel zároveň může zmapovat úroveň jejich znalostí. Tak, pojďme dále. Máme za sebou tedy všechny severoevropské státy. A jsou to všechno státy, které jsou známé. Vidíte tady na obrázku vlevo vlastně i vlajky těchto států. Ještě znovu tedy Finsko, Švédsko, Norsko, Dánsko a Island. No a protože u těchto států budete vědět spoustu věcí, které jsou typické pro konkrétní státy, tak mě prosím napište do této tabule
všechny věci, které o těchto státech víte. Vidíte tady QR kód, čili pokud používáte mobilní telefon, jste na mobilech, tak si klidně tento QR kód ofoťte a načte se vám konkrétní stránka s tou tabulí. Pro ty z vás, kteří nemáte nebo nepracujete na telefonu, tak vám hodím odkaz přímo do chatu, takže za pár sekund se vám tady zobrazí v chatu i odkaz na tento Padlet. A poprosím vás, abyste do toho Padletu začali psát věci, které jsou typické pro státy severní Evropy. Ale tady už se začíná aktivita pořádně projevovat. Když se podíváme na nástěnku, tak vidíme, jak tam postupně přibývají věci, které jsou typické pro jednotlivé státy severní Evropy. A dáme si ještě cirka 2 minutky na to, abyste dopsali všechny věci, které vás napadnou k tomuto regionu severní Evropy. Tak a popsali jste toho celou tabuli. A stále píšete, což je perfektní, a pomaličku vlastně vidíme, že už skoro není co probírat, protože souhrnnými znalostmi jsme pokryli prakticky většinu věcí týkající se severní Evropy. Takže jste vážně skvělí. Super. A pojďme se tedy společně teď podívat na to, co jste napsali a říct si k těmto věcem pár nějakých doprovodných informací. V prvním sloupci máme Švédsko a tady je napsána ocel. Poprosím toho z vás, kdo tam tu ocel napsal, aby k tomu řekl nějakou podrobnější informaci. Jo, takže asi bych vyzdvihl kvalitu té oceli, která je na světové špičce. A obecně právě vzhledem k pohoří a tomu štítu, který mají, tak mají zásoby té oceli značný, což se projevuje právě i dál v tom automobilovém průmyslu. Já si myslím, že je to spojený, takže perfektně. nechci nějak natahovat. Super, jasně. Určitě švédská ocel, švédské obrovské zásoby železné rudy jsou perfektní příklad toho, jakým způsobem se v té severní části Švédska těží suroviny, které se potom vlastně vyvážejí k zákazníkům, ale přes jeden norský přístav zvaný Narvik. A tady pan Honza, tuším, také řekl správně návaznost na to, že je ve Švédsku známý automobilový průmysl, který spoustu té železné nebo té oceli používá. A my tady máme v tom sloupci Švédsko napsáno Volvo, jako jeden z těch super známých značek aut. A znáte nějaké další výrobce aut, kteří jsou známí ve Švédsku a pocházejí ze Švédska? Saab. Výborně. Pro společnou práci je vhodná například aplikace Padlet s možností přidávání odpovědí. QR kód navíc umožňuje rychlý přechod na webovou stránku aplikace těm žákům, kteří při výuce používají telefon. Já tady hodím do druhé karty, ať máte také vizuální představu, jak to vypadá. Takže tohleto známé auto, známá severská značka, švédská značka zvaná Saab. Tady vidíme na obrázku Saab. Ještě ukážu Volvo, které dlouhodobě bývalo, nevím, jak to je teďka, jedno z nejbezpečnějších aut světa. A kromě Volva a Saabu máme ještě jednu známou severskou nebo švédskou značku výroby aut. Potkáváme se s tím často na cestě, ale není to osobní vůz, není to osobní auto. Scania? Perfektní, jo, je to švédská značka, nebo ve Švédsku sídlící značka Scania, která vyrábí tyhle nákladní auta. Pak tady máme věc, která se bude týkat nejenom Švédska, a to, že jsou skvělí v hokeji a také ve florbalu.
takže perfektní sportovní věci a hlavně hokej a cokoliv se týká sněhu a ledu, tak je typické pro většinu států severní Evropy. Pak tady máme ABBU jako hudební skupinu a zeptám se, znáte případně nějaké další ještě hudební skupiny, které pocházejí ze Švédska, kromě ABBY? Roxette, jestli se nepletu. Myslím, že ano, určitě Roxette, ABBA. Pak tady máme Dánsko, známá malá mořská víla. V jakém městě se nachází tato socha? V Kodani. Máme si, jak vypadá, takže malá mořská víla a je to tahleta socha, dopíšeme ještě Kodaň, ať máme správný obrázek a uvidíme tady tuto ikonickou fotku malé mořské víly, jeden ze symbolů hlavního města Dánska. Malá mořská víla. Napsali jste správně, že Dánsko typické jsou roviny, protože jestliže většina států severní Evropy je hodně hornatá, tak Dánsko je velká výjimka. Je to rovina a oproti jiným státům severní Evropy má poměrně solidní podmínky pro zemědělství. Právě leží na Judském poloostrově, podobně jako Norsko i Dánsko využívá hodně velký podíl takzvaných obnovitelných zdrojů na výrobu energie, ale v tomto případě oproti Norsku, které používá vodu, tak Dánsko používá větrné elektrárny. A ty právě v takových velkých farmách lemují celé převážně západní pobřeží Dánska. Opravdu převážně ta západní část Dánska je takhle poseta velkým množstvím větrných elektráren, které lémují a kopírují to západní dánské pobřeží. Takže Dánsko je jedním z lídrů výroby elektřiny z větru. Tady jste také napsali u Dánska slovo draho. Co si pod tím, nebo co to je, jak to máme vnímat, Dánsko draho? Já jsem myslel, že je to asi tak ten nejdražší z těch severských států. Nejsem si úplně jistý, jestli Island není dražší, ale tak jsem to myslel. No. Já bych, pane, to vaše slovo doopravdy vyzdvihl prakticky ve všech státech, protože Dánsko je drahé, Švédsko je drahé, Norsko je ještě dražší, Island je drahý. Prostě celá severní Evropa je jako velmi drahá. A pokud bychom tam měli na dovolenou, tak doopravdy i v těch běžných denních věcech, jako je třeba doprava MHDčkem nebo třeba nějaké jídlo v běžné restauraci, tak nás bude stát hodně. Pak tady je Andersen, to jsou pohádky a taky je tady napsáno e-sporty. Zase poprosím někoho z vás, ať nám to osvětlí, ty e-sporty. Jo, to jsem byl zase já. Tak ono hodně jakože hostujou takový ty turnamenty v různých jako hrách, jako třeba střílečky nějaký, protože tam jsou ty peníze a ono to i logisticky stojí hodně peněz zařídit, takže se proto vybírají někdy tyhle státy právě, aby hostovali tady ty turnaje. Díky za upřesnění. Tyhle ty společné znaky států severní Evropy a vidíte, že jsme napsali, nebo vy jste napsali tolik věcí, že prakticky většinu informací o severní Evropě už prakticky máme za sebou. Pojďme se podívat teď dále, co nás čeká ještě v těch posledních 10 minutách naší hodiny. My jsme tady napsali spoustu věcí, které se týkají různých států severní Evropy. Ale pokud byste měli vybrat nějaké věci, které jsou pro většinu těch států společné, tak mě je prosím napište na společnou tabuli, tentokrát použijeme Jamboard, to znamená, jaké společné znaky má většina států severní Evropy. Ne sice úplně všechny, ale dejme tomu většina, co je společného pro většinu. Pokud máte telefon, klidně si ofoťte tento QR kód a načte se vám Jamboard. Ti z vás, co pracují na počítači, tak vám zase za pár sekund hodím do chatu odkaz na
tentokrát takový spíše flipchart, kterým je Google Jamboard, a za pár sekund to přistane do chatu. Jiným nástrojem pro skupinovou práci je aplikace Jamboard, která funguje například jako sdílená tabule. Zde lze využít třeba ruční psaní nebo lístečky. Tak, společné znaky. A už se to tady píše. Určitě společným znakem státu severní Evropy je, že jsou perfektní v zimních sportech a konkrétně v hokeji. My jako Češi, kteří máme taky rádi hokej, tak tuhletu věc musíme pořádně ocenit. Pak tady je napsáno lyžování. Takže když to shrneme, určitě jedním ze společných znaků států severní Evropy jsou zimní sporty. Perfektní. Druhý společný znak států severní Evropy, který jste tady perfektně napsali, je vysoká životní úroveň. Protože všechny státy severní Evropy jsou hodně bohaté a v takzvané kvalitě života se pravidelně umísťují na těch nejvyšších žebříčcích celého světa. Takže společným znakem vysoká životní úroveň, vysoká kvalita života a bohatství. Pak jste tady napsali ještě obnovitelné zdroje. Určitě vlastně většina států severní Evropy je známá tím, že jsou velmi ekologičtí. Hodně států využívá obnovitelné zdroje, jak jsme si říkali, Norsko ohledně vody, Island, geotermální energie, nebo třeba Dánsko, právě větrné elektrárny, které jsme viděli na obrázku. Nízký stupeň poškození životního prostředí, určitě ano. Společným znakem může být krásná a čistá příroda. Takže to tady dopíšu taky, protože příroda je tam naprosto úžasná. Krásná a čistá příroda. Ať už to jsou hory v Norsku, nebo právě lesy ve Finsku, nebo nádherné sopky, geotermální jezera, nebo gejzíry na Islandu. A pak tady máme ještě fjordy, to bychom do té krásné přírody zařadili společně s lesnatostí, super. Podobnost vlajek, jo, kdysi součást takzvané Kalmarské unie, skvěle. Většina vlajek v severní Evropě je podobná. Pojďme se podívat jenom blesku rychle na úvodní slide té prezentace, který jsme tady měli. A vidíte, že jsou si ty vlajky velmi podobné. Jo? Takže jeden ze společných znaků určitě je podobnost vlajek právě díky té že kdysi byly součástí Kalmarské unie. Tak, pak tady máme napsáno zima, takže dáme tady ještě další lísteček, protože až na Dánsko, které je relativně nejjižněji, je tam docela chladné podnebí. Takže to je další společný znak. Chladné podnebí. No a nakonec máme tady ještě jeden společný znak a to je částečná prohibice. A tady bych se u toho zeptal autora nebo autorky, co vlastně prohibice znamená. Zákaz prodeje alkoholu nebo i výroby a oni tady mají omezení, kdy ten alkohol můžou prodávat a v jakých obchodech a za jakých podmínek. Přesně a ten alkohol je tady taky hodně drahý. Hodně drahý, určitě. A teďka, proč zrovna v té severní Evropě je to takhle zakázané nebo omezené? No, já si myslím, že to je i tím, jaký tam je počasí, takže by se tam ty lidi upili, jak je deprimující třeba v zimě. Že to na to má taky vliv. Určitě ano. A vy jste vlastně vystihla perfektně jednak tu věc, že
jak jsme tady vlastně napsali, tak podnebí je tady docela chladné, ale zároveň se nachází část území v těsné blízkosti polárního kruhu. Co to bude znamenat pro život v těch zemích? A souvisí to možná s tou prohibicí částečně. Tady se hodně mění délka dne a noci v závislosti, jestli tady je léto nebo zimu na ročním období. Přesně tak. A teď si vemte, že vlastně máte dlouhou, relativně krutou zimu, kde není problém, aby den trval jenom třeba 1, 2 nebo 3 hodiny a zbytek bylo šero nebo noc. Takže v kombinaci pravděpodobně těch chladného podnebí a navíc během zimy velmi dlouhých nocí, které mohou být klidně 18-20 hodin, tak to se také říká jako jeden z důvodů toho, že je tam ta prohibice. Já to hodím tady ještě do 6. A máme, dejme tomu, 6 společných znaků, které jsou tedy typické pro většinu států severní Evropy. No a já jsem některé z nich taky shrnul v takové mapě, a protože už nám bude za chviličku zvonit, tak jenom rychle proletíme přesně tohleto, co jsme si říkali, podnebí. To, co je, vidíte tmavě, co je modré, tak to je to chladné podnebí. A vidíte, že většina států severní Evropy má chladné podnebí, jenom s výjimkou jihu Švédska, nejužší části Norska a kusu Dánska, kde to podnebí ještě jakž takž jde a je relativně mírné. Takže chladné podnebí už je typický znak většiny států. Tento animovaný GIF nám zase říká, že státy severní Evropy jsou velmi, velmi bohaté. Jsou to jedny z nejbohatších států světa s perfektní životní úrovní a kvalitou života. No a ještě jeden společný znak, který není tak úplně společný, je ten, že většina států severní Evropy jsou součástí Evropské unie, ale také zde máme 2 státy, které součástí Evropské unie nejsou. A to je konkrétně Norsko, které několikrát v referendu odmítlo do Evropské unie vstoupit, a také potom Island. Jo, takže severní Evropa, většina států sice je v Evropské unii, ale jsou tam 2 zásadní výjimky, a to je Norsko a Island. No a příště se podíváme na to, už konkrétně detailněji, na první stát severní Evropy podrobněji, a tím bude Suomi neboli Finsko. Takže já jsem si vlastně připravil otázky, které jsem nakonec vám chtěl položit. Takže tady u tohoto slajdu, že se podíváme na Suomi, bych se ještě velmi rychle vás zeptal na věci, které jste si z té hodiny odnesli, a to pomocí takzvaných průzkumů. Takže já se vás teďka zeptal na první otázku, a to, který stát je známý výrobou hraček, a poprosím vás, abyste odpověděli přímo v Google Meetu vpravo dole. Uvidíte takovou ikonku aktivity, takové 3 geometrické útvary. A tady v těchto aktivitách uvidíte průzkumy a zde máte položenou otázku, na kterou máte možnost odpovědět. Takže první otázka, který stát je známý výrobou hraček, a správně všichni odpověděli, že je to Dánsko. Super. Další otázka je ta, kterou teďka vám pouštím do chatu, nebo teda do těch aktivit, ze kterého jazyka pochází slovo gejzír. A správně všichni odpověděli, že je to islandština. Máme 4 odpovědi, 5 odpovědí islandština, super. No a nakonec je tady ještě otázka, který stát patří z té nabídky do států Evropské unie. Takže je to Dánsko nebo je to Švédsko. Super. No a nakonec je tady otázka, který stát hovoří úplně odlišným jazykem než ostatní. Tady jsme se k této věci ještě nedostali, ale jenom tak orientačně zda víte. A je to Finsko, a právě v Finsku se budeme věnovat tu příští hodinu.
Na konec hodiny je dobré zařadit aktivity v podobě průzkumu. Zde máme možnost vytvářet hlasování nebo kvízy pro celou skupinu. Žáci nevidí odpověď jiných a proto se nemusí stydět za případnou špatnou odpověď. Poté, co skončila hodina, já bych takhle vypl Meet, tak se stane jedna věc. Přijde mi automaticky do e-mailu vaše docházka, to znamená, kdo se připojil, v jaký čas, kolik minut strávil v té hodině a taky první a poslední čas, kdy se připojil a odpojil. A zároveň součástí tohoto e-mailu je také vyhodnocení těchto otázek. Takže mi taky vlastně potom přijdou seznamy otázek v takové tabulce, které jsem vám položil a jak to vlastně procentuálně dopadlo. A to nám přijde zhruba, já nevím, do 2-3 minut poté, co ten Meet takhle ukončíme. Děkuji za pozornost.